a pánové, je konec dnešního utkání. Příbram podlehla po litém boji 3-1. Bohužel nedá se nic dělat, my ale bojujeme dál. My budeme už po třetí za sebou bojovat o bronzové medaile. Kdy bude utkání, to ještě samozřejmě upřesníme na příbram.cz nebo i na televize Fonka, i v médiích ostatních. Takže dámy a pánové, přijďte nás povzbudit, určitě vypravíme autobus do Liberce, do Ostravy, uvidíme. Ale budeme ovšem vás samozřejmě informovat. Držte nám palce a díky za návštěvu, díky za podporu.